nějaký ty questy, úkoly a tak. Já vůbec troubí sám. Čau, Daňku. Aby se jim nezpřidala drž, stojíte jako tvrdý pilon. Neříkejte nazdar, nejste na první máji. Tak, jste připravený, máte nohy namasírovaný? Pavle, zatancuj něco, ukažte, jak to umí tancovat. Podívejte, holky, tam se dívejte za sebe. Pavle, udělej tanec. Pane Bubeník, když zapukluj tam něco Pavlovi. No poprvé si to, to není na dvě hodiny, to řeknu 3-4 a pokluje to. Já jsem laufr, kdo je to laufr, řekni, kdo je laufr. Sebe musíš narýbat, že neví. Tak já masopust, všech bláznů pán, jsem se vám poznat dal. Já jsem jistě v dobré míře, všech ožralů pán a kníže. Se mnou netřeba žádné pobožnosti, dobrých mravů ani ctnosti. Proček, muzikanti, fidlači, pískači, ať se všichni vyskáčí. Jdeme do nějaký hospody, co vy na to? Jo! Výborně, udělejte mi místo.
přestaňte nakupit jiné kaní, bělé maní, Jarmila. Já bych mohl nedávat, už pan takhle odvěz nahoru a nevrátil. Teď tady zůstali sedět na stromech. Konečně někdo, kdo se tváří jako já. Wow. Odemřem to, vypijem to, prosím vás, pijou jenom dospělí nad 2 metry. Ne, závislí špatná jasnost, protože nám můžete... Ano, chceme poděkovat Kafe 1. Počkej, vydrž ty. My tady máme odborníka na díky. Pavel, bubnuj. Takže, nyní poděkovat pak na pí, jo? Děkujeme a potom přijdeme na kafe, jo? Tady potom za 2 hodiny se stavíme, tak to mi klikne. Že jo, vážené. Bubnuj do toho, Jardoslave, kde jsi? Krásně, funguje to. Kapele a uděláme tady tanečný parket.
tady, že mi něco víte na potom. A prosím, ticho, já jdu mluvit, jo? Jsem tady masopust. Slyšíte mě dobře? Slyšíte mě na Stajanským náměstí? Slyší, je to dobrý. Tak, my jdeme žádat o povolení průvodem města, neboli průvod městem, aby procházeti mohl a do Bohnic došel ve zdraví a včas se navrátil. Tak, vele vážené publikum, republikum, vážený starosto místo i starosto pro, já tady basopust, neboli laufr, nebo tady všech bláznů kníže pán, a oželou kníže pán a čiju. Holky, děkuju a čiju, aby mi hodně ty holky, jo? Výborně, krásně, takže velmi vážené publikum, republikum, vážený starosto, starosto místo, i vy všichni, co tady stojíte s tou dobrou slivovicí a vodníku, my se seznámíme, budeme kámoši. My, hrebský průvod vás opustí, s veškerou pokorou, která mi není vlastní, vás žádáme, aby jsme se tady mohli projít, aby jsme mohli obejít pár hospod. My se dobře slibujeme, že budeme tancovat, budeme zpívat, budeme dělat rámus a se zatroubením ponocního toho necháme a na 40 dní vynecháme maso z jídavního lístku, jo? To znamená, hodně ty necháš toho masa, já tě znám, jo? Slibujeme a nic nerozbijem a všechno vypijem. Tak, já jdu k tobě a tady ti dám tady to mluvidlo. To strénoval, to je dobré. To není kulomet. Ne, já jsem to chtěl vyzkoušet, jak masopuste máš dobrý sluch. Nemám. Nemá, ale vy máte dobrý sluch. Dnešní den bude patřit vám. Všem bláznům, snílkům, kteří přijdou, co uvidí, vypijou, doufám, že nic nerozbijou. Slibujete? Ano! Tak procházejte městem, pijte, hodujte, konec konců kapela tady dostane u nás taky paňáka a pro všechny ostatní, to je vás tu nějak hodně, tak aspoň pro některé kobliha je připravená. Tak se zastavte, ochutnejte a užijte si dnešní den. Neboť město je bezpečné, doufám, kromě jednoho mordu, který vás čeká v muzeu. Tak se zastavte a užívejte. Sláva masopustu! Díky. Herci, pojďte sem, pojďte vzít koblihy a pojďte to rozdávat, hlavně dětem. Oni se padají hladově, doma jim nedají najít. Dětská, tohle je ruka, to je špatně. Za máma, běžte na náměstí. Couvněte. A jdeme tancovat a rozdávat buchty. Ale my jdeme rozdávat, nechoďte se, my tam s tím neseme. Už to přijde! A pozor! A my se dostali na zadní tady. Máme tady z agentury dobrý večer, nebo dobré poledne, nebo něco takového.
sadíme na rostliny. Tady mi to pohlídej. To dopadlo. Já mi to potle, do hodiny jsem zpátky, nikam nechodil. Tak velevážené republikum, podej mi to, jak tady nemusím zvát, jak raněná svině. Je to kotel. Co jsme dostali? Napít. Co vy jste dostali? Prd. Ne, vy to tady dostanete tady od kotle. Já jsem nevymyslel na kotel báseň, ale takovou historii mám. To je pravdivá historie, prosím vás. Nezní, on to zní jako vtip, ale není. Takže prosím vás, soustřeďte se, teď příběh o kotli. Ano? Soustředíte se všichni? Muzikanti, slyšíte příběh o kotli? Dobře, to já mám muzikanty nejradši, protože oni se tváří dobře. Takže dávejte pozor. Jde Franta a potká Pepu. A Pepa se ptá, Franto, kam jdeš? A Franta říká, do kotle. A Pepa říká, ty ale umíš přemlouvat. No to je pravdivý příběh o kotli, tak zatleskejte a díky kotli! To je tady pro mě. Tak a teď jdeme před muzeum, tam se zastavíme a koukneme na nějaký mor. Nemá, máte někdo zápalky? Máte čas asi 2,5 minuty sehnat zápalky, jo? Tak jdeme ke kotli. Prosím, muziko, kdybyste nám tam do pochodu zahráli, já do lesa nepojedu. Stůjte, nikam nechoďte, dělejte tady místo, protože teď
vyhlásíme nejkrásnější masopustní masku. A to neznamená, že je nejkrásnější, ale že patří nejvíc do bohu. Nejkrásnější masopustní maska. No nehlaďte se, nejste nejškole, jste tady na náměstí. Ty ne, ty seš tady jak na zámecký pleš. To je zámecká kupa, zatleskejte zámecký kupě. To je 15. nejkrásnější matka, zámecká, tady 14. je náš vězení. Ale zdrhnu, takže potlesk pro našeho vězně, 14. nejkrásnější matka. 14. nejkrásnější matka je tady slečna. Nevím, proč jsi to vybrával, líbí se mi to tak. Tak mu udělejte potlesk. Pak to bude to v Mladé frontě zítra. Že zítra je neděle, ne, zítra Mladá fronta nevychází. Tohle je desátá. Páky, holky, krásný jste, tak to jsou. A tady je to plynová maska drak. Tak zatleskejte, protože jsou výborný. Osmá, je tady ten košík, nejkrásnější maska. Ty seš taky hezká, ale ten košík je hezčí. Ten je plný toho piškotu a citronu. A citrony už jsou vymačkané. A ta pojď sem, tady ty seš maska a tady zahraje, tady solo na bíčery. Prosím tě, máš na to 10 vteřin, jo? A zahraje Já do lesa nepojedu, muzikanti mi to nezahráli. Takže Já do lesa nepojedu na bíčery. Jo, popas, krása! Já jsem věděl, že to umíš, blahopřeju. Krásná práce. Tady. Jo, kapela, prosíme o tuš, o tušku, ne tušku, tuš. Takže první místo, vidíte, jak jsou výborní a pohotoví, je... Vodník Majda! Pavle, pojď sem. Pavle, prosím vás, počkej, Majdo, pojď sem. Pavel tě zvedne, aby tě všichni viděli. On je, Pavel, silnější než já, asi o 2 megapaskaly. Ne, Pavel to umí sám zvednout. Takže ještě s kloboukem, Pavle, musíme vyhnout klobouk. Počkej, já nám dám klobouk. Je vodník, zamávej! Zamávej, Majdo! Ahoj, ahoj! Je to vodník, topí lidi, sbírá hrnečky a do hrnečku drobný. Kde máš hrneček? A dostáváš od nás opici. Tu už Pavel taky dostal. Něco na čtení a opici. Poděkoval hlavně mamince a rodičům a vám všem. A přát, a... Koleko, dejte tam tu opici spát až příští rok. Tak, prosím, tady prosím, potřebujeme místo. Teď budeme chvíli se hádat se smrtkou, protože se uvidí, jestli tady náš práska bude upálený nebo ne. Takže jo! Bylo dobrý, že jo? Koukána. Masopust! Všech blázů! Pán! Jsem se vám poznat dál. Já jsem v jistě v dobré míře. Všech ožranů bláznů pán a kníže. Se mnou netřeba žádných pobožností, dobrých mravů ani ctností. A proto vydlači, čeláci, pískači, ať se všichni vyskáčí. Pravím vám, že tu noc svém vámi se zastrašit nedám. Popříte veselosti, budete hrýst holé kosti. Pro mě, pro masopusta, není žádná husa tlustá. Co vlasy natropil. Vím o tom. Co ženský podčepec. Víš, pamatuješ si to, ne? Co bezedný soupů břichem prohnal. Já. Hele, o mě se hubenče nestarej a se mnou si hlavu nelámej. Co hloupostí si vymyslil, co zafedroval, co sodomský neřestí naslýchal. Pročeš mlč? A zatkni zuby, ať tě nevyskáčou z huby. Lidi, začnou jiné hody. Místo vína, trochu vody. Po 40 dnů a nocí budu vás mít
ne. Než dopustit takovou spoušť, to radši s tebou půjdu k soudu. Se Filipem s celým hlavy bude konec vaší slávy. No, a víte, jak to dopadlo? Po 40 dní si už nekousnete do vepřovýho. Ani do vězího, protože masapust nás teď čeká. Takže řekněte ahoj, masapuste. A loučíme se s ním. Za rok se vrátím, hodíme ho do řeky. Veď moréna nás opouští. Přijde jaro. A jaro nepřijde, dokud 40 dní nevyhladovíte. Stejně potřebujete zubnout. Pojďte sem s masapustem. Zpívám, vyopakujte. Vám, vám, padám. Krásně to děláte. Pravičáci jsou dobrý, levičáci to flákají. Pojďte. Teď jste vy pravičáci, já všichni. Vám, vám, padám. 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 Ať žije masopust! No on teda hoří, takže už jich moc nebude. Ale zatleskáme a rozlučej jsme se s masopustem. Ahoj! Protože když hoří, podívejte se na hoře. Když moréna hoří, sluníčko vykukuje. A funguje to. Začíná jaro, teda nezačíná, ale až vy hladovíte, tak bude jaro, jo? Takže ne, že si nedáte vepřový. Dneska ještě můžeš, ale po půlnoci už ne. No a my vás zvem do muzea, neb tam se odehraje tragédie. Já nevím, jestli to byla tragédie, že ho píchli, ale to nechám na vašem rozhodnutí, jo? To je na vás. Ale bude tam tragédie a jsou tam masopustí dobrůdky a vůbec jídla a pití, takže ještě pokračuje masopust. Ahoj a veselte se. Ahoj! A díky patří muzeum. Zatleskejte muzeum, protože jsou fajn. A díky patří městu Cheb za komlíšky. Zatleskejte městu Cheb. A díky patří hercům, protože umí hrát hezdy. Ahoj, bráko. Ondřejku, proč? Slyši to je tím, co mi kanou a mé zbyté trále. Nebo někdo živý za vás, jak už ty korony. Probuďte hasiče! Má to vstávej! Já jsem tady jednoho malýho hasiče. Nikoho nezraněj, ale jenom se připravte, že přijde.